Posaďte se, mý přisluhovači, a poslouchejte, co vám v dnešním Vocogou představím. Budeme si povídat o satanismu, okultismu, krvavých obětování, o kázáních, no a také o pěstování zeleniny a hnojení záhonu. Řeč je o Cult of the Lamp. Titul, kde hrajete za beránka, který vytváří kult noschvedu pro svého pána, uhranula na první pohled svou roztomilostí, která kontrastuje s kresenou násilností, kde se nebojíte obětovat své poddané a vraždit nepřátelé po tuctech. Devolver Digital, což je asi nejbizárnější vydavatel her široko daleko, v roce 2011 na Gamescomu společně s Massive Monster ukázali světu titul kombinující roguelite žánr po vzoru Binding of Isaac, kde postupujete skrz náhodně generované místnosti, cupujete monstra a sbíráte předměty, které vás posilují se stavením malé vesnice po vzoru Don't Starve, kde máte svoje otroky, teda chci říct kamarády, kteří vás uctívají a pomáhají vám získávat nové schopnosti, zbraně a hlavně vliv. Právě tato hybridnost žánru a rychlých výprav do různých dungeonů, které nezaberou více jak 15 minut, vytváří příjemné dvojí tempo hry, které si užijí jak nováčci v žánru roguelite, tak hráči milující starání se o políčka a svoji vesnici. Právě tady. Tady je spinka. Nechci vám hru moc vyzrazovat, zvlášť když vám nezabere déle jak 15 až 25 hodin, ale užijete si spoustu postav, ať již přátelských či nepřátelských, které jsou vtipně namluveny a kteří umocňují celkovou roztomilou bizárnost hry. Pokud znáte například Happy Tree Friends, budete vědět, o čem mluvím. What the fuck? A o co že teda ve hře jde? Hra je rozdělena do dvou částí. První, po vzoru již zmiňovaného Binding of Isaac, procházíte jednotlivé místnosti plné nástrah a nepřátel, které mlátíte ať již nablízko řadou zbraní s různými vlastnostmi, či na dálku pomocí magie. Potkáváte také různé další postavy, které vám mohou pomoci, či rozšiřují dále příběh světa. Získáváte tarotové karty, které dále vylepšují vaše vlastnosti, například navyšují vaše životy, rychlost či poškození vašich útoků, či vás například dělají imunní vůči jedům. Na konci tohoto dungeonu je boss a jeho porážku ukončujete danou výpravu. Lamák, už má ten župánek, ne? Poté přichází druhá část hry. Vracíte se s kořistí do vaší vesnice, kde se staráte o své přisluhovače. Zajišťujete pro ně nocleh, jídlo a samozřejmě uctíváte svého pána pomocí různých rituálů. Zvyšujete tak svůj vliv, který vám rozšiřuje schopnosti a také odemyká potřebné budovy pro vaši vesnici. A jak se říkávalo tenkrát v Dungeon Keeperu, je dobré být zlý a zde to platí dvojnásob. Vaši přisluhovači vám například umožňují se oživit, pokud zahynete v průběhu výpravy, či si je můžete brát sebou v podobě démonů do boje, kteří vám propůjčí další schopnosti, či vám aktivně pomáhají. Proto se o ně musíte náležitě starat, ale nikde není napsáno, že to musí být příjemná výpomoc. Jejich loajalita je přímo uměrná tomu, jako ve vás mají víru, jak jsou nemocní, hladoví či vyčerpaní. Ale poskoku je všude plno, takže se nemusíte nějak zvlášť obávat, že byste něco pokazili. No, ostatně vy sami jste díky vašemu pánovi nesmrtelný, což se teda nedá úplně říct o vašich kamarádech. Co je fajn, zvlášť pro nás streamery, je implementovaná Twitch integrace. Oh yeah. A ty si teďka, mám pocit, budeš moc jakoby udělat přímo... Hej, on si to fakt vybírá. Je velmi decentně propojená se samotnou hrou. Vidíte tak své diváky ve hře, mají možnost vám škodit či pomáhat a je docela sranda vidět situace, kdy nesakáte nebohého internetového kámoše do guláše. No nic, tak tě prostě naporcujem, no. Bohužel, Cult of the Lamp je na Twitchi hodně vidět a servery to tak trošku nezvládají. Momentálně je to už lepší, ale tyto nepříjemnosti s celku častými bugy, které vám znemožňují pokračovat ve hře, celkovou moji nadšenost ze hry trošku, kazej. Není to nic extrémního, ale určitě je to pomyslná kaňka, kterou bych měl zmínit. Zase vám hra za svých 23 euro vyplatí či nikoli, nechám na vás, ale musím přiznat, že titul je zábavný a doufám, že se dočkáme i nějakého menšího rozšíření. Hra je dostupná na PC, konzolích včetně Switche a macOS.
Prosím vás, je tady určitě spoustu lidí, který Twitch account nemají. Ty máte jedinečnou příležitost, vy to řekl na to super nick a bejt tady s náma. Jaluljuj. Jaluljuj. To jsem řekl, tak ignoruj to. To bych nevyslovil.